Soudruzi, nyní vám představuji koho? Nyní vám představuji svého zástupce pro věci politické. A pak? Ale on už vám sám poví, co má na srdci. Tady soudruh Poručík studoval politickou školu se soudruhem Pavlem Kohoutem. S Neumannem. Se soudruhem S.K. Neumannem mladším. To máte jedno. Hlavně těm mizerům řekněte, co máte na srdci. Soudruzi. Já se jmenuji soudruh Poručík Trojník. Chlapci mě vždycky mají rádi. Pozor, přijde taková kontrolní otázka. Jestli pak víte, jak mě chlapci většinou říkají. Nevíte, co? Mě chlapci většinou říkají Tronda. Na začátek jeden takový nádherný příklad. To neškodí, ne? Vemte si, soudruzi, takový samopal vzor 24. Kontrolní otázka. Teď by mě zajímalo, jestli pak víte, soudruzi, jakou má takový samopal kadenci. Nevíte, co? Pojďte, já vám to řeknu naprosto přesně, soudruzi. Takový samopal vzor 24 má kadenci ta. Někdy ještě mnohem rychlejší. A mě jeden soudruh na vlastní oči vykládal, kam to dostal. Nebyl sedmkrát zraněn, z toho třikrát do kyčle a třikrát do holeně. Si pozor. Kontrolní otázka. Jestli pak si myslíte, soudruzi, že to přežil? Ne. No, asi ne. No přežil! Že mu to politicky myslelo, šmejdi. Kontrolní otázka, soudruzi. Co udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? No? Zrezavý, ne, vole. Zrezavý, správně. A co hlavně? No koroduje, vy tupci! Kontrolní otázka. Jestli pak víte, soudruzi, kolik vojáků se vejde do západu německého obrněného transportéru? Co? Neví? Ani svazáci a Sánek? Steinberg? Já vám to řeknu přesně. Do západoněmeckého obrněného transportéru se vejde 20 až 25 západoněmeckých soudruhů, vy tupci! Odchod!